Strana 38, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na sloupcovém diagramu je uvedeno, kolik diváků zavítalo v jednotlivých měsících do kina. Odpověste na otázky. A když se na ty otázky podívám, tak se teda nejdřív podívám na sloupcový diagram, pokud ho mám využívat, abych se v něm vyznal. Tak tady na té svislé ose jsou měsíce. Leden, únor, březen, duben. Takže to jsou ty měsíce, kdy sledujeme, kolik diváků zavítalo do kina. No a tady 2, 4, 6. To tam chodilo jenom tak málo lidí. Počet divák. Ale pozor, tady je taková poznámečka. Ve stovkách. To znamená ne dva, ale dvě stovky násobenostem. Takže tady to vlastně znamená 200. Tady to znamená 400, tohle znamená 600, tohle znamená 800 a tohle znamená 1000. Ono se to někde takhle v těch diagramech používá, aby se to zjednodušilo, aby tam nebyla tak velká čísla, nepletla se dohromady. Tak dobře, tak jsem připravený na otázky. Ačko, jaký byl největší a jaký byl nejmenší počet diváků? Tak dívám se, tady vidím nejvíc. V lednu a je to tisíc. A nejméně, to je tady ten sloupec, ten je nejkratší, v dubnu a bylo to 400. Tak, dívám se na řešení. Ano, byl tisíc a 400, ale nemají tady ještě uvedeno kdy a to já jsem řekl ještě navíc. Tak Bčko. Měla návštěvnost sestupnou nebo vzestupnou tendenci. To znamená, jestli návštěvníků během těch měsíců přibývalo nebo ubývalo. Tak takhle to vypadá, že to jde dolů. Jenže ty měsíce jsou rovnány takhle ze spoda, takže já musím uvažovat. Leden nejvíc, únor méně, březen ještě méně, duben ještě méně, takže vlastně ta náštěvnost klesá, sestupuje. Takže tu tendenci by to mělo mít sestupnou. Ne, by mělo mít, ale má podle tohodle toho sloupcového diagramu. Dívám se. Mm -hmm. Mm -hmm. Je to tak. Tak, a teďka, Cčko, jaký byl celkový počet diváků? Od ledna do dubna. No, tak na to byste si mohli na chviličku vypnout video, vypočítat to a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, máte vypočítáno, doufám, že jste nepočítali dvě, tady lety jenom 4 plus 6 plus 8 plus 10, že jo? Bylo to od dubna. Ale počítali jste, sečetli jste 400 plus 600 plus 800 a plus ještě 1000. No, tohle to je 1000, tisíc, tohle je druhý tisíc a tady těch 800 nahoru, 2800. Vyšlo vám to taky tak? Výborně. Tak fajn, zase jsme využili k získávání informací sloupcový diagram, no a myslím si, že byste možná našli i nějakou příležitost, kdybyste si takový sloupcový diagram mohli vytvořit, no a nějaké informace z něho získat.